Takže dneska si řekneme něco o bílém světle, které se používá v předních reflektorech automobilů. Automobilky, a už jsem se ptal mnoho lidí, proč tam dávají do předních reflektorů tak bílé světlo. Zatím mi nikdo nedal nějakou rozumnou odpověď. Ale teď si řekneme, co se děje v řidičově oce oku a v spolujezdců, respektive protijedoucích řidičů, i toho, kdo sleduje vozovku. Spektrálně to v předních reflektorech aut vypadá takhle. Koncentrovaná energie v modré a ten zbytek zelené a červené je tam mnohem nižší než ten budící pík. A přitom, to je naše oko, 350 milionů let stejné, kulaté, kde prochází ten paprsek skrz rohovku, čočku, sklivec až na sítnici, kde je tady žlutá skvrna, to je místo nejostřejšího vidění, to je tohleto místo. A to oko se vždycky natáčí tak, aby ty informace přicházely přesně do té žluté skvrny, protože tam mozek získá nejostřejší a nejrychlejší informace. Na sítnici nebo sítnice vypadá řezem takhle, takže nejdřív signál projde kolem gangliových buněk, to jsou všechno podpůrné buňky a makronní bipolární, a tady jsou čípky. Tady vzadu je sítnicový epitel, to je taky podpůrná vrstva, ale nás zajímají teď končípky, takže v tom místě nejostřejšího vidění máme největší koncentraci čípků, ale neznamená to, že by na periférii čípky nebyly. Celkem je 6 milionů čípků na sítnici, jsou nejvíce koncentrované ve fovea centralis, v centrální jamce, ale neznamená to, že nejsou na zbytku sítnice. Oni tam jsou, protože přes den bychom neviděli takhle ty prsty, protože bychom neviděli do stran. Takže i ve dne nám zabírají čípky z periférie a máme jich nejvíc na dlouhé vlnové délky, proto je to tady taky naznačeno, že nejvíc jich je na červenou barvu, to jsou to na dlouhé vlnové délky, potom méně jich je na zelenou a nejméně jich je na modrou. To znamená, že v centrální jamce fovea centralis, což je tato část, tak si všimněte, že nejsou žádné buňky, čípky. Receptor na vidění na krátké vlnové délky tam nenajdeme. My ho nepotřebujeme nutně na vidění, my potřebujeme zelené a červené. Rozdělené je to u průměrného pozorovatele. 2% na modrou, to máme všichni, a pak je 33% na zelenou a 65% na červenou. Může to být i obráceně, více na zelenou a méně na červenou. I takové případy jsou. Jsou tam odchylky mezi poměrem zelená a červená, ale všichni máme méně než 2% na modré vlnové délky, to znamená na ty krátké. Takže vůbec nechápu, proč v autě v předních reflektorech je tak vysoká energie v modré vlnové délce, když přitom modrých receptorů máme nejméně. A teďkon takhle vypadá. Takhle vypadají ne graficky, ale vyfocené elektronovým mikroskopem. Tyhle ty dlouhé, to jsou tyčinky. Tyhle ty malé, to jsou čípky. Čípků máme 6 milionů. Tyčinek máme 120 milionů. Čípky jsou na denní vidění, tyčinky jsou na noční vidění. Tyčinky jsou mnohem senzitivnější, proto jich je taky tolik, protože oni musí zachytit ten pár fotonů, co přichází v noci, ale ve dne fungují jenom čípky. Jenom čípky. Můžete zapomenout na tyčinky, protože ty jsou přes den saturované, protože oni čekají, až bude málo světla. Ty systémy jsou dva, řekněme, tyčinky jsou na noční vidění a čípky jsou na denní barevné rychlé vidění. Tyčinky jsou na pomalé, nebarevné vidění s maximem v modrozelené oblasti 508 nanometrů. Čípky jsou na rychlé vidění, na barevné vidění s maximem 555 nanometrů v zeleno-žluté oblasti. Takže takzvaný Purkinův jev, to znamená, že se přepínají informace, které přicházejí do mozku z čípků do tyčinek, je při soumraku. Popsal to Purkině, ale ten zemřel 1869, to znamená, on nezažil auta s předními reflektory, on dokonce nezažil ani elektriku, on nezažil ani výlohy, ani semafory. Takže on mohl popisovat, že viděl v parku hůř červené při západu slunce květy než modré. Modré viděl lépe, protože tyčinky mají maximum v 508 nanometrech. Ale to my už neuvidíme v parku, protože parky už jsou osvětleny a v parky jsou
ve městech, kde je takové světelné znečištění, že můžeme na tyčinky zapomenout. Prostě tyčinky fungují od 5000 kandela na metr čtvereční a méně. Čípky fungují od 5 kandela na metr čtvereční a více. A teď si řeknete, a co je to mezi? Mezi je mezopické, to znamená část čípků, část tyčinek. Dohromady, tam není žádný třetí receptor na nějaké mezopické vidění. To je dohromady, že část přispívají čípky, část přispívají tyčinky. Ale to rozmezí je od 5 kandela na metr čtvereční, což je palubní deska u auta má 16 kandela na metr čtvereční, to znamená, už jenom palubní deska deaktivuje tyčinky a moje přední reflektory mají 200 000 kandela na metr čtvereční. To znamená, ani já, ani protijedoucí řidič, i kdyby měl halogenové žárovky, tak nebude mít zapojené tyčinky do vidění, protože jsou saturované, protože té energie přichází na sítnici hodně a sítnice si chrání ty receptory. Ty receptory jsou určené na tmu, ne na světlo. Takže zapomeňte na tyčinky. Tyčinky jsou pomalé, tyčinky jsou nebarevné a hlavně tyčinky ve městě ani zařízení u řidiče, ani spolujezdců nefungují, protože se saturují tou maximální energií. Takže my potřebujeme čípky. Čípky jsou trojího druhu na krátké, střední a dlouhé a vidíte, že v té centrální jamce nemáme modré a jsou na periferii, protože jinak, kdyby nebyly na periferii, budeme to takhle koukat dopředu a dáme si sem prsty a takhle s nima zahajbeme, tak bychom ty prsty neviděli, kdyby nebyly na periférii. Takže čípky jsou i na periférii a dokonce jsem slyšel názor, že když se budeme koukat na koso, na světelný zdroj zářivka, že uvidíme, jak bliká. Tyčinky nefungují ve chvíli, kdy se koukáme do světelného zdroje. Prostě nefungují. Tyčinky jsou saturované a pod 5 kandela na metr čtvereční, respektive pod 5000 kandela na metr čtvereční, můžeme zapomenout, že by tyčinky fungovaly. Takže teď se půjdeme podívat ven a změříme si halogenovou žárovku a tuhletu ledku. Takže tady máme halogenovou žárovku, která se používá od 70. let a předtím se používala normální wolframová žárovka s wolframovým vláknem, která neměla halogenový plyn u sebe, v sobě. A takhle vypadá spektrum. Takže je tady málo modré, víc zelené a hodně červené. A tady máme ledky. Používá se to posledních 3 až 5 let a přední reflektory, které mají svítit na řidiče nebo respektive na silnici, aby řidič dobře viděl, ale svítit bohužel i protijedoucím řidičům do očí, tak tady je koncentrovaná energie v modrém píku, která je 445 nanometrů, přesně v blue light hazard oblasti, v harmful blue light, která nám způsobuje oxidaci sítnice. A proto si lidé kupují tyto žluté brýle na řízení, protože žluté brýle blokují modrou. Takže když to vypadá na plný výkon takhle, tak kdo si nasadí žluté brýle, a pak to vypadá takhle. Se žlutými brýlemi do oka přichází toto spektrální složení. Takže modrá se výrazně sníží a zůstane tam jenom žluto-zelená oblast, kde stejně máme nejvíc receptorů na vidění. Fotopické vidění má 555 nanometrů. To znamená, my stejně nejvíc, nejlépe vidíme střední a dlouhé vlnové délky. Takže to je pro řidiče vlastně lepší. Akorát proč tedy automobilky dávají do předních reflektorů tak koncentrovanou modrou energii, když si potom lidé, řidiči musí kupovat žluté brýle? Závěr a doporučení. Oheň tady máme 1,9 milionu let. Když ho změříme, tak spektrálně vypadá takhle. Velmi podobně jako ta halogenová žárovka v tom autě. To znamená, naše oko je připraveno přijímat především dlouhé vlnové délky a v noci to není divné. Po západu slunce, když přichází dlouhé vlnové délky jako z halogenové žárovky u předních reflektorů auta, tak to vůbec nevadí. To, že tady máme posledních 5 let takovouhle koncentrovanou energii, která má především v modré, tak se nesmíme divit, že starší řidiči si stěžují, protože čočka naše, čím je starší, tím hůře propouští krátké vlnové délky kolem 450 nanometrů a říká se tomu závojový jas, protože vlastně ta čočka celý život vytváří metabolit, odpad. A
ono to tu čočku tak jako ze začátku zežloutne, potom až zhnědne a proto ty krátké vlnové délky neprocházejí. A ve chvíli, když přijde ta energie, tak ona se rozptýlí stejně jako v atmosféře. Takže říká se tomu závojový jas a starší řidiči vlastně jsou více oslněni ve chvíli, když ta energie je takhle koncentrovaná. Takže žluté brýle, my je prodávat nebudeme. Jedině, že by si vás 100 o ně napsalo, tak je někde seženeme. Ale já je prodávat nechci, protože to je velmi optická záležitost. Ve chvíli, když máte dobře vidět, tak si je kupte u optika. Ne plastové brýle za 350 korun, protože oni sice spektrálně skvěle odfiltrují energii této LEDky, této a stejné, která je v předních reflektorech. Ona to krásně odfiltruje, ale já se obávám toho, že opticky by to nemuselo u řidičů dobře fungovat. Takže žluté brýle nebudeme mít a stejně tak nepoužívejte nařízení ani oranžové, ani červené, protože to už tak odfiltruje a změní spektrum, že řidič nemůže používat oranžové nebo červené brýle. Takže žluté ano, ale my je asi mít nebudeme. Takže nejdůležitější, co jste dneska viděli, žárovka halogenová, která se tady používala desítky let, má spektrálně složení, stejně jako máme vybalancovanou sítnici, aby jsme nejlépe viděli. To, že tady teďkon posledních 5 let máme v předních reflektorech toto, kdy i palubní desky mají takovouhle koncentrovanou energii, tak podle mého názoru to není v pořádku. A to, jestli se to někomu nelíbí, že proti vám jedou auta s bílou barvou předních reflektorů a oslňuje vás to, tak to je jenom přirozená reakce vašeho oka. Takže jedině, že si budeme prostě stěžovat více a více a automobilky třeba pochopí, že tam nebudou dávat 6500 kelvina, ale že by tam dali třeba 3000 kelvina nebo 2700 kelvina. Protože i to bude dostatečná energie k tomu, aby byly skvěle vidět barvy a já věřím, že by se to mohlo podařit. A jeden náš fanoušek nám poslal toto video. Je to video z Top Gearu 1990, kdy se tam mluví o žlutých žárovkách, které se používaly dlouho ve Francii a že Francouzi jsou nešťastní, že si nemůžou dávat dále do předních reflektorů své žluté žárovky. A popisují tam, proč je to lepší než bílá žárovka. Co se stalo v oku od roku 1990 za posledních 30 let? Já vám řeknu co? Nic. To oko je pořád stejné. Takže to, co vyhovovalo v roce 1990, by nám vyhovovalo i dneska. Akorát, že se vytvořila disbalance, protože ty LEDkové jsou moc bílé oproti těmto žlutým. A odkaz na celé video bude v mém bio na Hynek Medřický, respektive na medřický.cz. Podívejte se na to celé, protože je to úsměvné. Je to teprve 30 let a přitom ty auta a to, jak to vypadalo, tak vypadá úplně jinak než dneska. Takže přes den hodně světla a v noci ve tmě spěte.